Tady? Kesí. Kesí. Lulaj. Akime. Holčičky, holčičky. Je. Teď si panička pozná, který ten pejsek je její. Angie. Malá nápověda. Ne. Ona má červenou. Čika je modrá. Otázky. Co? Otázky má, jedna má střílená. Jo. No. Jo, a ta nemá. No. Kesí, sedí. Sedni pěkně, neskeř. Kesínko, je to. Kesínko. Kesíno. Kesí. Tak jdeme, pojďte. Holky. Hugo. Jak je zježená, je krásná ta. Kesina.